Dobrý den, vážení spoluobčané. Dobrý den. V souvislosti s aktuálním výskytem epidemie koronaviru byl ve čtvrtek 12. března ve 14 hodin vyhlášen nouzový stav vládou České republiky na celém území naší země. Důvodem je ohrožení zdraví obyvatel. Tento nouzový stav může trvat až 30 dnů po souhlasu sněmovny i déle. V souvislosti s vyhlášením tohoto nouzového stavu vznikla i povinnost nosit roušku. Platí od půlnoci ze středy na čtvrtek k dnešnímu dní, tedy 20.3.2020, došlo i k úpravě doby, která je vyhrazená pouze pro seniory na 65 let věku, kdy mezi 7. a 9. hodinou ranní jsou prodejny vyhrazeny primárně pro ně, nebo primárně a jenom pro ně. Neznamená to, že by nemohli nakupovat i v jinou denní dobu. V této souvislosti chci připomenout i nutnost používat ochranné rukavice. Dostala se ke mně informace, že některé z obchodních řetězců na všem městě tyto ochranné prostředky již nabízejí, nicméně až za vstupními dveřmi prodejny, což znamená, že spousta lidí dříve sáhne na nákupní vozík, teprve potom nasazuje rukavice. Je potřeba je nasadit nejdříve a potom teprve sáhat na cokoliv jiného. Stát zřídil informační linku na čísle 1212, na které získáte veškeré informace ohledně koronaviru. Město v souvislosti s vyhlášenými bezpečnostními opatřeními přijalo tyto body. Zrušilo veškeré akce, ať už se jedná o kompletní program Jupiter klubu, tak o další akce, které by měly probíhat v režii města, například sportovec města, vítání občánků, uspořádání čarodějnic. Za další, na základě jednání bezpečnostní rady v pondělí 16. března, kterého se zúčastnili starosta, místostarosta, zaměstnanci úřadu, vedoucí obvodního oddělení policie ČR, dále velitel stanice hasičského záchranného sboru Velké Meziříčí, ředitelka sociálních služeb města a zástupce skautské organizace, vznikla koordinovaná služba pro seniory a všechny potřebné nejen ve městě, ale i v okolí rozsahu ORP. Městská doprava funguje do odvolání pro všechny občany zdarma. Dnes už pouze pod podmínkou dodržování a používání ochranných roušek. Podle usnesení vlády a v zájmu ochrany zdraví našich pracovníků jsme upravili úřední hodiny na městském úřadě následovně. Pondělí od 8 do 11 a ve středu od 14 do 17 hodin. Veškeré transakce lze vyřizovat online. Do odvolání je posunuta splatnost místních poplatků za komunální odpad i poplatek za psy. Zároveň je zajištěn svoz domovního odpadu do konce dubna, které i z popelnic, které do této doby nemusí mít nemusí mít evidenční známku o zaplacení poplatku. Od středy 18. března jsou uzavřeny naše mateřské školky. Zřizovatelem je Rada města, která toto doporučení vydala. Někteří z vás si možná všimli, že v minulém týdnu jsem prostřednictvím svého osobního facebookového profilu se dotázal dotčených rodičů, dětí, kterých by se toto omezení po případě přerušení provozu týkalo, zda by jim výrazně takové opatření zkomplikovalo situaci. Byl jsem z některých stran kritizován za to, že nevyužívám oficiální zavedené postupy ke zjišťování těchto informací. Já však mohu říct, že informace prostřednictvím této výzvy se ke mně dostaly mnohem dříve, než kdybych ty zavedené postupy využil. K
Chci tímto poděkovat všem rodičům a lidem, kteří bleskově na moji výzvu zareagovali a byli jsme tak schopni hned druhý den na základě informací získané z této odezvy reagovat. V první chvíli došlo pouze k omezení provozu mateřských škol, kdy to probíhalo tím způsobem, že na každém pracovišti jedné mateřské školy zůstala otevřená pouze jedna třída, což nám dohromady dávalo kapacitu asi 150 míst. Po prvním dni v tomto omezeném režimu jsme zjistili, že to využití je asi 10%. Na základě toho došlo k zpřísnění toho opatření, kdy mateřské školy jsou uzavřeny a máme podporu i z jiných měst a nadřízených orgánů v této činnosti nebo v rámci tohoto jednání. Za další, úklid města a svoz komunálního odpadu pokračuje podle plánu. Ve středu 18. března bylo řádné zasedání rady města, kde bylo vyčleněno 500 000 korun na krizové řízení. Jedná se o vyčlenění částky, kterou můžeme využívat v případě potřeby pro zakoupení ochranných prostředků a využití této částky pro jinou formu pomoci pro obyvatele našeho města. V souvislosti s těmito všemi opatřeními jsme také zřídili sběrné místo pro výběr doma ušitých roušek a pro shromažďování látky pro výrobu těchto roušek. Nastalo tak i hned po zasedání Bezpečnostní rady ORP, které bylo v pondělí, druhý den ráno v 8 hodin na obecníku již jsme disponovali sběrným boxem, kde se tato akce setkala s ohromnou vlnou solidarity, za kterou bych velmi rád poděkoval. A chci jenom konstatovat, že za první dva dny se nám podařilo vybrat neuvěřitelných 1300 roušek, které jsou v současné době distribuovány potřebným, primárně seniorům a pracovníkům sociálních služeb. Děkujeme za to, moc si toho vážíme. Akce pokračuje dál a doufáme, že se nám společnými silami podaří tímto způsobem, nebo i tímto způsobem zaopatřit opravdu co nejširší spektrum veřejnosti ochrannými prostředky. Sociální služby města, když už jsem je zmínil, nabízí pro seniory, nemocné a další potřebné nákup a donášku potravin, léků a drogérie, rozvoz roušek, vyvenčí vám psa, když budete potřebovat. Případně vám poskytnou jakoukoliv jinou formu pomoci dle domluvy. Prosím, pakli, že se vás to týká a pomoc opravdu potřebujete, zavolejte na telefonní číslo 603 967 714. Je to číslo na paní ředitelku Jurkovou. Rádi a ochotně vám i hned pomohou. Pro širokou škálu těchto nabízených služeb pro veřejnost hledáme dobrovolníky, kteří jsou ochotni přispět pomocí sociálním pracovníkům. Budeme vděční za možnost využití této pomoci nebo poskytnutí této pomoci v rozsahu třeba několika hodin. Jde o to, že tito lidé mohou seniorům ušetřit starosti, darovat jim pocit bezpečí a v období pandemie je ujistit v tom, že nejsou sami. Děkuji všem občanům našeho města, kteří se chovají zodpovědně a věřím, že tuto nelehkou situaci společnými silami a s přispěním dávky tolerance společně zvládneme. V další části tiskové konference bych chtěl reagovat na dopis, který jsem obdržel od některých zastupitelů, jmenovitě. Za zastupitelský klub ČSSD Josef Komínek, Miroslav Jágry, Petr Vrána, Pavel Blažek, František Komínek. Za zastupitelský klub KDU, ČSL a nezávislí Pavla Kamanová, Stanislav Kratochvíl, Marie Riprová. Za zastupitelský klub Mezirické fórum Jiřina Jurdová, Jiří Kaše. V rámci tohoto dopisu, který byl adresován mně, s apelem na zahájení komunikace i
mezi celým spektrem zastupitelským jsem dostal těchto 13 otázek, na které budu v krátkosti reagovat. A budu je číst v plném znění tak, aby nebyly zkresleny. Otázka číslo 1. Dne 16.3.2020 proběhla Bezpečnostní rada města. Jaké jsou z tohoto jednání závěry a proč jsme jako zastupitelé nedostali z tohoto jednání informace, zápis? Kdy bude další zasedání Bezpečnostní rady a jaké jsou další kroky při řešení nastalé situace? Jak budou pro městské organizace, jako jsou například sociální služby, zabezpečeny hygienické ochranné pomůcky, závorce roušky, respirátory a podobně? Výstupy z jednání Bezpečnostní rady ORP Velké Meziříčí, která proběhla v pondělí, jsou k dispozici na webu města. Na příští pondělí je plánovaná schůze pracovní skupiny krizového štábu. Otázka číslo 2. Která nemocnice v kraji Vysočina je pro obyvatele Velké Meziříčí spádová v případě problému se současnou virovou situací? Jaké jsou kontaktní údaje, kam se obracet a podobně? Chci říct, že v současné době přijímá akutní případy lidí v podezření na nákazu koronavirem fakultní nemocnice u svaté Anny v Brně po doporučení krajské hygienické stanice. Obyvatelé našeho ORP Velké Meziříčí vyřešili svůj stav telefonicky s krajskou hygienickou stanicí kraje Vysočina se sídlem v Jihlavě na patřičných telefonních číslech. Dotazovali jsme krajský úřad, kterých nemocnic by se případně týkalo využití jejich kapacit pro umístění potenciálně nakažených. Zatím taková akce ani není odsouhlasena, ale v případě, že by ke zvýšenému počtu nakažených v našem kraji mělo dojít, tak primárně by se jednalo o využití kapacit nemocnic v Jihlavě, Havlíčkově Brodě, Novém Městě na Moravě, Třebíči, Pelřimově. Otázka číslo 3. Vyčlenila rada města na návrh vedení nějaké finanční prostředky jako dar, symbol solidarity pro určitá zdravotní zařízení? Jestliže ano, tak jsou částkou, pokud ne, proč tak? Jestliže ano, tak jakou částkou, pokud ne, tak proč tak neučinilo? Ano, jak už jsme zmínili v předchozí části, na středeční zasedání rady města jsme vyčlenili 500 000 korun pro krizová opatření. Otázka číslo 4. Jak jsou řešeny akce, které byly na programu v únorovém zastupitelstvu, které jste přerušili a následně tím způsobili, že tyto akce nemají finanční krytí? Všechna rozpočtová opatření zajišťující finanční krytí, včetně hlavního materiálu, to znamená rozdělení přebytku na rok 2019, která byla zpracována na zastupitelstvu města 25.2.2020, čekají na další zasedání zastupitelstva. My jsme zasedání zastupitelstva města zrušili jsme ho, protože jsme si velmi včasně uvědomili, že kdyby se sešlo jenom osazenstvo zastupitelstva, co znamená 23 lidí, plus vedoucí odboru, plus štáb zajišťující vůbec průběh toho zasedání, tak už by nás bylo zhruba 50 a bylo to v době, kdy už existovalo opatření, které zakazovalo shluk lidí v počtu větším než 30. V návaznosti na to bych ještě chtěl zmínit pokyn pro obce, který přišel z ministerstva vnitra, tuším, že přišel v pondělí, který výslovně sděluje. Oproti dosavadním krizovým opatřením neobsahuje nynější opatření výjimku pro zasedání orgánů veřejné moci, které se konají na základě zákona. Současně platí, že cílem mimořádného opatření je zachování akceschopnosti orgánů obce pro plnění úkolů krizového řízení. Přestože krizové opatření zakazující od 16.3.2020 000 volný pohyb osob nevylučuje možnost svolat jednání zastupitelstva obce, ministerstvo vnitra sděluje, že se tak může konat pouze za podmínky, že je jednání zastupitelstva nezbytné a zcela nevyhnutelné. My jsme si tuto informaci ověřovali a konzultovali s jednotlivými vedoucími
odboru městského úřadu, kde nám bylo sděleno, že žádná věc, která by opravdu byla životně důležitá a neodkladná, v programu zastupitelstva nebyla. A všechny věci lze operativně odložit a realizovat až ve chvíli, kdy bude na místě svolávat zasedání zastupitelstva. Ministerstvo vnitra dále uvádí, není-li tato podmínka splněná, to znamená, že jednání zastupitelstva je nezbytné a stále nevyhnutelné, pak zasedání nelze konat a případně svolené zasedání je třeba zrušit. My jsme tak učinili už dřív, než nám vůbec tady ten pokyn přišel. Budu pokračovat v otázkách od zastupitelů, které jsem jmenoval začátkem této části. Na profilu zadavatele města Velké Meziříčí jsou zveřejněny výsledky výběrového řízení na smuteční síň na Karlově. Je s vítězným uchazečem už uzavřena smlouva? Pokud ano, prosíme o zaslání této smlouvy. Pokud ne, žádáme o vysvětlení, proč tomu tak není. Soutěž není ukončena. Otázka číslo 6. Jak probíhají svazkové akce, kde má město finanční spoluúčast a město k dnešnímu dní nezajistilo svůj finanční podíl z důvodu ukončení únorového zastupitelstva? Akce probíhají dle plánu. Podíl města bude uhrazen až po projednání zastupitelstva. Otázka číslo 7. V jakém stavu je akce Záviškova plus k novému světu? Prosíme o sdělení finančního a věcného plnění. Jak probíhají za účasti vedení města kontrolní dny? Práce probíhají dle harmonogramu, k dnešnímu dní uhrazeno 697 tisíc korun. Otázka číslo 8. V jakém stavu je akce ulice Podstrání? Prosíme o sdělení finančního a věcného plnění. Práce probíhají dle harmonogramu, k dnešnímu dní uhrazeno téměř 4,5 milionu korun. Tato otázka je zarážející, vzhledem k tomu, že mezi jmenovanými, kteří poslali tento dopis, je zaměstnanec firmy, která je zhotovitelem této akce. Otázka číslo 9. Podalo město v rámci druhého veřejného projednání nějakou námitku nebo připomínku k novému územnímu plánu? Pokud ano, tak byla tato námitka, připomínka schválena radou, nebo kdo ji podal a podepsal? Byli o tomto kroku informováni všichni zastupitelé? Pokud ne, tak proč? Druhé veřejné projednání proběhlo té době, kdy probíhalo, jsem ještě já nebyl starostou, ano, byla vznesena a uplatněna námitka z titulu vlastníka pozemku, což je město Velké Meziříčí. Starosta námitku uplatnil z titulu pověřeného zastupitele. Možná jste měli na mysli třetí veřejné projednání. To ještě neproběhlo a není k tomu ani podnět, protože současný pověřený zastupitel, kterým je bývalý starosta města a byl požádán k tomu, aby v této věci konal, kdy bylo z naší strany vzneseno šest dalších námitek, nekonal. Otázka číslo 10. Projektová dokumentace rekonstrukce objektu na ulici Hrnoměstská. Jaké je věcné a časové plnění této projektové dokumentace dle smlouvy o dílo? V těchto dnech by měla být část dokumentace pro stavební povolení připravena k odevzdání. Žádáme o zveřejnění dokumentace pro stavební povolení na FTP města. Jak pokračuje zajištění externích finančních prostředků na realizaci této akce? Projektová dokumentace pro stavební povolení je dokončena. Probíhá projednání s dotčenými orgány. Po zveřejnění podmínek dotačního programu 65+, bude připravena žádost. Otázka číslo 11. Jihovýchodní obchvat města Velkého Meziříčí. Rada kraje vyčlenila finanční prostředky na další stupně projektové dokumentace. V závorce dokumentace pro stavební povolení a dokumentace pro provedení stavby. Po výběrovém řízení se ukázalo, že vyčleněné prostředky nestačí. Jak vedení města v úvozovkách lobuje za doplnění finančních zdrojů a pokračování v dalších stupních této projektové dokumentace? Tady se zdržím komentáře, protože mě nepřísluší k tomu, abych komentoval lobbying. Otázka číslo 12. Technická a dopravní infrastruktura pro rodinnou výstavbu v lokalitě Hliniště je s vybraným uchazečem už uzavřená smlouva o dílo? Pokud ano, prosíme o poslání, pokud ne, žádáme o vysvětlení. Proč tomu tak není? Proběhla soutěž, připravuje se smlouva, bude standardně zveřejněna v registru smluv. A
A poslední otázka, 13. polovině března měla být odevzdána studie Aquacentra. Pokud byla, žádáme o její zaslání. Pokud nebyla, tak proč? Byl rozšířen závěr studie o koupaliště na Paloukách a přiměřeně prodloužen termín. Pro nás, jako pro nové vedení, proběhla informativní schůzka s projektantem této akce, kdy jsme poprosili o vyhotovení nějakých fotorealistických vizualizací tak, aby bylo lépe patrno, jakou podobu uvažovaná stavba má. Zároveň jsme poprosili o prověření možnosti umístění tohoto zařízení do současné lokality koupaliště na Paloukách. Budou následovat další jednání, které budou vlastně navazovat na ta, která už proběhla ještě bez naší účasti, ke kterým samozřejmě bude přizváno osazenstvo pracovní skupiny, která vznikla k této akci. Jenom bych chtěl v této souvislosti zmínit, že oproti informacím, které dosud šly do sdělovacích prostředků, že tato akce se bude pohybovat nebo oscilovat někde okolo částky 150 milionů, tak realita samozřejmě je taková, je to potvrzení projektanta, že ta částka by se pohybovala zhruba ve výši o 100 milionů více, to znamená, oscilovali bychom při optimistickém výhledu v rámci realizace této akce okolo částky 250 milionů s předpokládanou dotací 3 až 5 milionů ročně na provoz tohoto akvacentra. Asi dochází veřejnosti, jak z ekonomického hlediska smysluplná věc by to pro město byla. Vážení kolegové, závěrem bych chtěl říct ve vztahu k tomuto dopisu, že v této chvíli, v této krizové chvíli, ve které se nacházíme, bych od vás očekával poskytnutí pomocné ruky. Bohužel nic takového od vás dosud nepřišlo. Jste volení zástupci veřejnosti. Měli byste tak mít rozlišovací schopnost. Měli byste si uvědomit, že i v této situaci hrajete politickou hru. Teď není čas na žádné hry. Vaše dotazy můžete snadno směřovat na jednotlivé vedoucí odborů, přece víte sami nejlépe, jak ty mechanismy fungují a jak se těchto odpovědí dopídit pakli, že o ně skutečně v této chvíli máte zájem. Já bych nicméně chtěl apelovat na vaši ohleduplnost a na to, abyste si uvědomili, že energii, byť je to jenom malý zlomek, protože nám nedělá dost takovou potíž se s těmi otázkami vypořádat, která je ovšem věnována na vyhotovování těchto odpovědí, můžeme mnohem lépe věnovat pořízení a poskytnutí pomoci potřebným. Tak jenom bych chtěl apelovat, abyste si toto uvědomili a zvážili, zda tímto jednáním opravdu v současné chvíli prospíváte občanům tohoto města. Děkuji. V poslední části dnešní tiskové konference bych se vyjádřil k dotazům dvou redaktorů, kteří reagovali na náš požadavek poslat 3 dotazy. Proč 3 dotazy? Je evidentní z toho, že šetříme čas, dodržujeme bezpečnostní opatření nadměrného styku, takže přistoupili jsme k dnešní tiskové konferenci tímto způsobem. Jeden z redaktorů, který reagoval, je vlastně paní redaktorka Iva Horká. Její dotazy zní, jaká je aktuální situace ohledně pandemie, zejména zda jsou někteří lidé ve Velkém Meziříčí v domácí karanténě, například z úřadů, škol a podobně, či již má vedení města potvrzený nějaký případ nakaženého koronavirem. Odpověď. Chvála Pánu Bohu, nikdo není v podezření s nákazou koronavirem. Je několik osob v karanténě. Jsou to osoby, které se vrátily ze zahraničí. Máme informace pouze o osobách z úřadu a městem zřízených nebo
provozovaných institucí. Jedná se o řádově jednotky osob. Druhá otázka, jaká další opatření může, musí nebo hodlá město v nejbližší době v souvislosti s nákazou dělat, zdali například městská či státní policie kontroluje dodržování nařízení vlády, například uzavřené dotčené obchody, restaurace a podobně, ochrana úst a nosu a tak dále. Městská policie při svých pochůzkách na tohle upozorňuje, je instrukce, aby se nechovala nějak agresivně, samozřejmě, spíš je to o pomoci. Od dnešního dne městská policie nabízí i ochranné roušky. Dále město koordinuje bezpečnostní služby i v obchodních, nebo ne město, ale městská policie koordinuje i bezpečnostní služby v obchodních centrech. Tomu rada města schválila částku 500 000 korun, která je vyspecifikována na operativní řešení opatření v rámci koronaviru. Rozjíždí se, nebo byla tady určitá pomoc lékárnám při zajištění dezinfekčních prostředků od výrobce firmy Alpa. Tam bych chtěl podotknout, že Alpa je ve velmi svízelné situaci, poněvadž nároky na, nebo objednávky na její produkty se několikanásobně zvýšily, potýkají se jak s počtem lidí, zaměstnanců, tak mají problémy se zásobami lihu, se zásobami balících prostředků a polepových nálepek. Snažili jsme se v tomto směru nějak pomoci, ale ta pomoc je omezená kapacitou závodu Alpa. Jsme připraveni a zároveň také reagujeme na aktuální výzvy, ať se to týká roušek, ať se to týká koordinace s městskou policií a další tyto činnosti. Pomoc seniorům, zapojení dobrovolníků, koordinace se sociálními službami, které toho mají v současné době také nad hlavu, jde tam o pomoc a organizaci s dobrovolníky. V kostce asi tolik. K třetímu dotazu. Třetí dotaz zní, v jaké fázi je výběrové řízení na jednatele Jupiter klubu, to znamená, zda již byly otevřeny obálky, dále zda bude nový ředitel vybrán z uchazečů, kteří se přihlásili, nebo bude výběrové řízení zrušeno a ponechán stávající jednatel, či bude vypsáno nové výběrové řízení. Vzhledem k tomu, že se množí dohady mezi lidmi, kdo se přihlásil či nepřihlásil, připojte k této otázce také to, zda se účastnil stávající jednatel či někdo další z Jupiter klubu, eventuálně z Velkého Meziříčí. Známou informací je, že přihlášek přišlo 6. Po středečním zasedání Rady města bylo rozhodnuto, že výběrové řízení na jednatele, nového jednatele Jupiter klubu bude zrušeno. A to s naprosto jednoznačných a jednoduchých důvodů. Tím hlavním je to, že mně osobně například nebylo známo, jaké důvody by vedly k tomu vypsání toho výběrového řízení. Já jsem nikdy nevnímal nespokojenost s činností pana ředitele Dufka, a ačkoliv to je čistě moje subjektivní věc, ale to, proč jsme dospěli k tomu zrušení toho výběrového řízení, byl především způsob jednání, který vůči němu byl aplikován, který dokazuje naprostou manažerskou nezkušenost. Abych byl konkrétní, znamená to, že panu Dufkovi byly například v minulém roce pravidelně kráceny prémie. To je vlastně prostředek, kterým vyjadřujete nějakou nespokojenost s činností nějakého zaměstnance. Pakliže jste zkušeným manažerem a víte, jakým způsobem tento nástroj používat, tak víte, že ho je dobré aplikovat jednou s nějakým odůvodněním. Pakliže nedojde ke zlepšení,
té činnosti, nedojde k nápravě, ano, je na místě tomu člověku oznámit, že pravděpodobně spolupráce bude ukončena a je na místě vyhlásit výběrové řízení na jeho pozici. Tak proto. Nyní přistoupíme k otazům od pana Kašpara. Noviny VM. Za noviny VM reagoval pan Kašpar, poslal tři následující otázky, hned na ně budu reagovat, odpovídat. Kontrolují strážníci městské policie dodržování nařízení vlády, zakrývání obličeje? Odpovídal jsem už minulé otázce, odpovím stejně. Ano, od dnešního dne jsou navíc vybaveni několika desítkami kusů ochranných roušek. Pokud by přišli do kontaktu s člověkem, který roušku nepoužívá nebo kýchá, tak jak není doporučeno, aby tyto roušky byly distribuovány. Samozřejmě spolupracují i s ochrannou službou obchodních center, tam se to ukázalo zcela na místě, byli pracovníci ochranné služby informováni s doporučením strážníků městské policie. Druhý dotaz, uvažuje město, eventuálně sociální služby, o změně formy distribuce věnovaných roušek, například rozdáním roušek nejstarším obyvatelům do poštovní schránky. Mám aktuální informace od paní ředitelky Jurkové ze sociálních služeb, je v kontaktu, nebo byla už v kontaktu se starosty okolních obcí v rámci ORP, dostává informace o potřebných lidech, kteří by tuto službu ocenili, využili. Dále jsou distribuovány letáky, evidence seniorů, těchto potřebných seniorů a na ně je zaměřena další činnost. Od distribuce roušek po zapojení dobrovolníků, to velice oceňujeme, přihlásilo se hned druhý, třetí den, tady bylo k dispozici 10 dobrovolníků z řad skautů i další veřejnosti, kteří sociálním službám byli nápomocně a operativně tuto činnost vykonávají. Patří jim veliké poděkování. Sociální služby rozšiřují tuto svoji činnost o komunikaci s policií České republiky a městskou policií tak, aby operativně byli schopni reagovat na aktuální situaci. Jak víte, situace se mění den ze dne, třeba nařízení pro doporučené hodiny pro seniory. Toto všechno je nějak s sociálními službami aktuálně předáváno potřebným lidem. Třetí otázce. Jaké další záležitosti v souvislosti s nákazou KV-19 město aktuálně řeší? No, asi budu opakovat to, co jsem řekl doposavat. V pondělí bude další jednání bezpečnostní rady. Města, ORPčka, uvidíme výsledky, očekáváme nějaké informace z krajského štábu, takže na to hodláme operativně reagovat. Chci upozornit, že činnost probírání, pročítání aktuálních informací a požadavků, ať je to ministerstvo vnitra, ministerstvo zdravotnictví, krajský úřad, je časově dosti náročné. V současné době nás to časově velmi zatěžuje, ale nejde o to, nechápejte to slovo, zatěžuje v negativním slova smyslu. Jsme tady od toho, abychom toto řešili, ale bohužel je to na úkor nějaké další činnosti, kterou bychom jako statutární zástupci města a další pracovníci města, městského úřadu měli vykonávat. Takže v kostce asi takto k dotazům dvou médií, které se k našemu požadavku vyjádřily. Já bych závěrem si dovolil říci několik slov. Začnu apelem na své zastupitelské kolegy, na novináře a veřejnost. Máte jedinečnou šanci projevit svoji lidskost v těchto dnech. Především na kolegy
zastupitelé z řad v úzovkách opozičních. Uvědomte si, že v této chvíli bychom měli spolupracovat. Měli bychom tvořit jeden tým. Je k nám zhlíženo, jakožto představitelům města. Uvědomte si, že tým 23 schopných lidí udělá mnohem víc práce, než tým lidí 13, nebo 7, nebo 2. Nyní máte šanci ukázat, jak velkými nebo malými lidmi jste. Nemylte se v tom, že bych rušil zastupitelstvo, tiskové konference a podobně, protože bych se bál té konfrontace. Ne, naopak. Já se na to nesmírně těším. Nesmírně se těším na to, že to bude zábavné konečně po dlouhé době a opravdu se těším především na to, že se potkáme, což bude znamenat, že už opět budeme žít v situaci, která je pod kontrolou, kdy už nejsme podřízení opatřením nouzového stavu a kdy se můžeme zpátky věnovat našim politickým hrám a tak dále. Chci poděkovat všem občanům tohoto města za projevenou solidaritu. Chci poděkovat všem pracovníkům složek IZS. Chci poděkovat zaměstnancům městského úřadu, kteří v těchto dnech pracují opravdu ne na 100%, ale na 150%. A těším se, že společnými silami se nám podaří tuto nelehkou situaci zvládnout a přečkat ji ve zdraví. Děkuji, přeji krásný den. Krásný den vám všem.